Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Vítejte tady všichni ČD a Flotýne samozřejmě, díky moc, že si přijal tady pozvání na tenhle ten rozhovor o všech možných vetřelčích nových projektech a hádám možná tak trochu i Predátorovi a Disneyho obecně tady v těch nových dospělých věcech. Hádám. Ale pro mě čest jako tady ví, protože tohle je úplně poprvé, jako kdo mě někdo pozval no, na stream. No, ono. Je. Já nevím, no, ono se to prostě moc nedělá obecně, mám pocit. No, takový zajímavý crossover, vždycky... no, tady. Jo, já mám strašně rád, jako ve od malička, a ty máš o tom kanál, takže prostě neexistuje povolanější člověk, s kterým bych tohle mohl probírat na českém YouTube. Mám pocit, teda, asi neznám všechny, ale. No, ale zase se přiznám, že jsem zatím nečetl všechny komiksy, jenom ty nový, <laughs> takže ještě to moc nevím, no. OK. A uh, takže, tobě se, hádám začneme od toho, jaký jak jsi měl pocit, když Disney koupil ty, vetřelce s Predátorem? Ale upřímně bál jsem se, protože jako, když to pozoruješ, tak Star Wars jako moc nedopadly dobře, ale zase na druhou stranu takový Mandalorian jako ten se jim povedl, no. A co se týče no. Marvelovek, tak jako děsná bída. No jasně, no. Je to takový, člověk jim nemu... nebo on tam nebyla žádná velká zkušenost s Disneym kolem toho dospělého obsahu, že jo? I když existovalo Hulu, kde to a tam vyšlo něco jako r tak prostě ty vetřelce, tam člověk se trošku bojí, no, U těch vetřelců predátorů speciálně, že jo, co s tím udělají. Ale hádám, že jsem viděl tvoji recenzi na Prey a tam si byl spokojený docela dost, čo? Akorát jsem byl jako dost skeptický, no, co se týče toho Prey, ale ty na druhou stranu, já jsem se na to díval v den premiéry, ale jako tyjo, mě to hodně překvapilo. Jo, jo. Mně se to líbilo, akorát já jsem byl nejdřív, já nevím, já jsem ten neněkam někam odjížděl a hrozně rychle jsem dělal recenzi, tak jsem byl takový jako roztěkaný. Ale ve finále, když jsem to viděl po druhý, tak se mi to líbilo snad ještě víc než poprvé. A jako ten design Predátora, i celkově jako, já nevím, prostě je to hodně povedený film. Tady by se dalo říct, jako, že Disney asi nebo spíše ti tvůrci splnili to, co slíbili, jakože to bude více erkový a více jakože ti tvůrci budou mít se, jakoby svobodu tvorby, no. Jo no, Takže, vypadá to. Co, což je priorita sama o sobě, no. Je to tak, no. Takže já teď mám vlastně i dobrý pocit z těch vetřelců i z dalších jako, protože pro, pro Predátora speciálně teda je tohle strašně dobrý koncept, že jo, poslat ho na Indiana, Samuraje, Nějakou pirátskou, piráty prostě nebo něco takového, to chceš vidět, že jo. Ano, no, no, taky... právě. <laughs> Ideální crossovery. Samozřejmě, trošku nám to tam podělalo lore, teda, z hlediska bouchačky, co jo. <laughs> Toho. Hm. Jako si mě docela nos tou bouchačku, jako protože ona byla v tom komiksu, že jo. Tak jako my ti lidi, co, a co ten komik četli, tak, tak budou hodně zmatení. Jest Jako jestli je to kánon, nebo to není kánon. No, on, ale ve třelec a Predátor obecně mají hodně matoucí kánony, že jo, tam je to... Co si budeme povídat. No, tam je to řešený tím nejhorším způsobem, podle mě teda. Čili, že nikdo tomu nedává takový ten obecný směr a neříká, a to je Kánon, to ne, ale všechno se bere jako Kánon, dokud to nenaruší úplně něco, co vyšlo později, hádám. Jako například AVP filmy, že jo, nebo Prometheus filmy. Hm. No, Prometheus za to hodil dobrý vidle A to byl no víš, no. přímo Ridley, že jo. <laughs> Zase jako když se potom člověk podívá, jako co tam původně mělo být, tak jako pak si ten člověk jako říká, proč ho tam prostě nedal? Proč ho tam prostě nedal? Jako dávalo by to větší smysl, než to, co jsme prostě viděli v té kinoverzi. <coughs> jako mě nejvíc mrzí, že nevzniknul ten Blomkampův vetřelec, ten zněl hodně dobře. No, jako viděl jsem ty koncepty a vypadalo to hodně dobře. Jo, no. A taky ty původní scénáře na trojku, myslím, to byly, ty vypadaly taky hodně dobře. Podle toho snad taky vyšel nějaký komiks, ne? Byla to trojka, jak jsem spekuloval, jak se to furt měnilo, nebo to byla čtyřka už? Ale to byla trojka a, asi, jo, si... jo, to si, udělal ty, že jo, to videjko, nebo? Nevím, myslím, že ne. No tak jsem to asi viděl, asi u někoho jiného nebo já nevím. <laughs> jako na YouTube o tam určitě jsou videa, ale nevím, jestli je nějaký ode mě, to zase nemám takový dojem. Ono no ale... pak, pak, jsou zajímavé ty komiksy, které jakože vyšly po druhém filmu. A že jich je málo. <laughs> to je nejhorší, tam má Hicks Newt že jo? A prostě... A jmenou se tam jinak, že jo, ještě k tomu. no, no, no. To není úplně příjemný, no, tadyhle z ty věci v tom loru. Nebo moje oblíbená věc je ten Queen uh, Facehugger, že jo? Nebo jak on se jmenuje? Royal Facehugger. Royal Facehugger, jo, jo, jo. <laughs> když prostě máš jednu nějakou neúplně konzistentní věc ve trojce, že tam teda asi jenom jeden face a dvě vajíčka, tak prostě ti kolem toho vznikne obří lore, protože má pavučinky mezi těma nožičkama, což předtím neměl, takže prostě jo, to je Royal Fazagr, ten klade dvě vajíčka, nejdřív se ti vlíhne normální vetřel, a ten se postará, aby královna měla potom tu snadnou cestu, že jo. Jakože konceptuálně je to zajímavý, ale kdyby se zeptal Finchera, tak na 99% bude co? <laughs> Tohle, Zase na druhou stranu, myslel, ale musím říct že se mi víc líbila ta prodloužená verze s tím Royal Face než ta kino verze. Jako. Hmm. To určitě, to je mě speciálně, jako u všech Alienů mám radši ty další verze a u jedničky tam je trochu škoda, že tam je ta scéna, kdy Dallas, ne, je, je se mění na to vejce, je to Dallas? Jak tam replayová prostě přijde s plamenetem do takové ty místnosti a... Já jsem měl tu scénu vždycky strašně rád a vlastně se mi vždycky hrozně líbil ten koncept toho body hororu, že vetřelec může z člověka udělat jako vejce. Ale ano. Zase prostě... pokud jako by v tom vajíčku byl zrovna zr ten Royal Facehugger, tak by to jako bylo hodně zajímavý. O, oh, že by Royal Facehuggery vznikaly, takže uh, to by bylo ultra zajímavý. Hmm. No. Jasně no. To my víme. <laughs> to už se asi nedozvíme, no. Každopádně s těmahle, s těmahle věcma teda se už asi nějak moc pracovat jako nebude, předpokládám. To mi přivádí k tomu novému filmu, no, který se zrovna teď natáčí v Maďarsku, no. Jasně, no. Oni mi teď to je ten Fede Alvarez, že jo, točí tenhle ten jeden film. Zatím to má A... název Alien Romulus, no, to jsem tak slyšel. Jasný no. Pak mají být vlastně ještě dva seriály, že jo? Takže kon toho vetřelčího obsahu se na nás řítí poměrně hodně po dlouhý době. No tak A... mě otázka, jako aby to bylo kvalitní, že? <laughs> jako, to je ta zásadní otázka. jeden, jeden ten seriál produkuje Ridley Scott, že A jo? A ten jo. film točí ten Alvarez, no? no? Což jo. on? on dělal ten smrt ve tmě, já nevím, jestli jsi to viděl, ale to je ten, jak chtějí vykrást prostě uh, takého slepce, a on je to nějaký mariňák bývalý nebo něco a hrozně ale viděl pikirí. jsem trailery. Jo. takže zhruba vím, no. A jakože v tomhle z tom filmu ten Alvarez opravdu ukázal, že jako umí natočit horor, zní to jako ten koncept, zní fakt debilně, ale ten film je dobrý. To napětí, ta temnota, nějaký jumpscare, všechny tyhle ty věci, jako by funguje to tam dobře. Takže dávám docela naději tomu vetřelci v té tom. Zase pokud by to zvládl aplikovat v tom vetřelci plus uh, charakterový vývoj těch postav, že jo? protože jako jak všichni víme, tak tam jdou hlavně mladý postavy, tak by se to možná mohlo povíst. Jo no, jako, ono je blbý, o tom filmu nevíme skoro nic, že jo? No já jsem se nedávno dozvěděl, jako, že více jak 90% herců, tak jsou dorost. No jasně no. Takže... To jako... nevím, jestli víš, ale nedávno vyšla, víš, co je young adult, jako žánr knih? Jo, moc ne. Hele, prostě knihy pro dospívající, on to je žánr, ale vlastně by to vůbec nemělo mít označení žánr, je to spíš věková kategorie, nějakých 15 až, nevím, 20 třeba. A často jsou tam nějaký LGBT romance a takhle. A nedávno vyšla první vetřelčí uh, young adult kniha, která se jmenuje Echo. A je tam samozřejmě nějaký vztah dvou holek mezi sebou prostě. A je to ale fakt dobrý. A jakože tam prostě utečí vetřelci a do toho jako tam sleduješ nějaký dvě holky, jak spolu začínají chodit mezi tady vetřelčím útokem. Nevím, nečet jsem to, ale zní to jako fakt ujetě. No tak třeba je to dobrý, že jo? Třeba. Nemůžu soudit. No. Taky ne, ale chtěl bych si to přečíst docela, jako mě to zajímá. Ne tolik jako nějaký vetřelec Phalanx, nebo jak se to jmenuje, a to je prej úžasná kniha, to taky vyšlo nedávno, už jako v době Disneyho. No. A to se přirovnává úplně nějaký jako hře o trůny, že to je strašný intrikování prostě těch korporátů a do toho ty vetřelci tam prostě, který samozřejmě všechno rozjebou, hodí do toho vidle a mezi tím samozřejmě ty syntetici, všichni, kteří zase bojují za ty své práva, a mají nějakou tu svoji teroristickou organizaci, že jo, ta hraje docela velkou roli už v těch nových komiksech, který vydává Marvel. A no, tá, o, tom no. Je, o tom je ten třetí příběh, no, toho Marvel komiksu, který, no, u něj jsem četl tak zatím dvě čísla, no. Uh, no jo, no. Počkej, doprobereme ten film Nebo to, ono, Máme ještě něco k tomu filmu, když na to přijde, protože kromě toho, že tam teda bude hrát z většiny dorost, no, tak o něm vlastně fakt moc nevíme, že jo. A ženská androidka, no, by tam měla být. Hm. Zase ve vetřelci je to taková tradice, že máš tu silnou nějakou, ty ženský postavy silný, že jo, Ripleyovou skrz ty hlavní čtyři filmy a pak v Prometeovi máš zase tu, že jo, showovou. Zase Ripleyová si prošla jako by tím traumatem, tak proto se z stala ta jakože silná ženská postava. Jako kdyby to aplikovali i tady, tak bych se nezlobil. Jo, jako chce to tam dát ten prostě charakterový vývoj, no. No, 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 <laughs> Když Tam právě. není, tak... Já. Musíš vytvořit ty postavy, aby lidi měli nějak jako... Aby byly zajímavý, no, aby se s nimi lidi mohli trochu stotožnit, měli je rádi a takový. Já to Který... podříkám jako, že zrovna Ellen Ripley anebo nebo Sarah Connorová tak jsou prostě blueprint na vytvoření silný ženský postavy. Jo, no, s tím určitě jako souhlasím mě upřímně zajímá i jak budou pojímat to trauma, protože ty si čet třeba, jak se to jmenuje, peklo, probuzení myslím ve třelec knížka, ty si o ní určitě mluvil ten celý příběh Ellen Ripley, když se dělal ta mezi druhým a třetím dílem se odehrává ta, ne, mezi prvním a druhým dílem se odehrává ta kniha. Ale to znám, že jsem četl jenom schrnutí zatím. <laughs> Pojď, ale víš, co se tam stalo. Zrovna každopádně probuzení, jo, to je ono. Ale, tak... ale mám tady pár knížek, no, ohledně vetřelce. No. Jo, to jsou ty, jo, jo, to je ten zelený a pak je ten červený, taky omnibus je na tom nějak napsaný, ne, nebo co? Pátý slozek třeba tady mám. No, ale tady v tom probuzení se hodně, a i v těch teda komiksech teďkon, se docela pracuje s tím, že jakmile, nebo počkat, v té knize má riplejová strašně furt ty noční můry z těch vetřelců a kvůli tomu si vlastně na konci chce nechat i vymazat tu paměť v tom stroji, jako je v Prometeovi, že jo? A jo. pak máš teda ty komiksy, který si čet, že jo, tam v tom prvním ranu, ne, ne v tom s těma androidama, ale v tom s tím vojákem, že jo? Tak tam je zase, že on měl na ksichtě facehagra a má z toho ty strašný, jako vize, že jo? Jo, jo, v té vizi je ta... Ta, uh... ta královna, no. Jo, jo, jo. No, ten no, no, nový druh královny, no. <laughs> Sexy královna, co si bude? no. bude. <laughs> Ona vznikne Se... na konci právě toho příběhu o těch androidech, že jo? Jako zase Což... jako musím říct že, ten, že ta jakoby první kapitola s tím vojákem jako byla dobrá, pak ta druhá kapitola, kdy, kdy je tam ta jakože kolonie, ten ráj, jo, tak to, to už jako byl takový průměr, ale jako teď ti androidi, no takový půl na půl je to, podle mého názoru. No jasně, to máme podobně, no. Mně hmm. přijde, že ten, ten s tím vojákem, to bylo hodně dobrý. A hrozně se mi tam líbil ten koncept, který jsem myslím předtím nikdy neviděl, že jako vetřelci číhají v tom vesmíru, že jo, a vždycky prostě nějaká civilizace najde a chce využít jako zbrání nebo nějakým jo, způsobem jo. prostě a oni ji nakonec pohltí, že jo. Takže to je... To je, to to je noví, no, právě, že na tom... Jo, no. Takže to jako doufám, že rozvinou nějak dál, protože kdyby takovýmhle způsobem fungovaly ve třelci, tak jsem asi šťastný. Uvidíme, jestli u toho zůstanou. Jako kdyby, kdyby u toho zůstali, tak by to mohli aplikovat i do filmu taky třeba. No, ideálně. Ono je teda pravda, že Disney v tomhle nemá úplně dobrý ten, jak se tomu říká, prostě track record, že jo. třeba ve Star Warsech tam taky jako vždycky dají do, něco do komiksu a potom v těch filmech se na to úplně sere, že jo, no, v těch seriálech. To jo. A taky by Disney mohl by přijít e, s oficiálním prohlášením, kdo nebo jak byli stvořeni ve Třelci. Protože já nejsem toho názoru, že je vytvořil zrzelej Android, ty vole. Co by ti... Co by to upřímně, co se ti líbí, jaká je tvoje oblíbená teorie, jak vznikly vetřelci? Ale prostě já jsem toho názoru, že jejich de, de, DNA byla sou, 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 součástí toho Black Goo celou tu dobu. Hmm. Takže prostě jako i klienti inženýři je mohli kdy, kdy, kdykoliv stvořit. A jako myslíš, že inženýři stvořili ten černý sliz a vetřelci následně jako byli taky vytvořený inženýrama teda v podstatě, nebo že jako ten černý slis je z vetřelců, který se vyvinuli sami někde a inženýři je rozložili na ten, jakože z nich extrahovali ten mutagen, který je uspůsobuje vždycky tomu druhu, na který se přichytí ten facehugger a to je ten slis. Prostě, no to já, já jsem jako, že zjišťoval podle toho původního scénáře, tak jako oni se snažili re to replikovat tu krev toho uh, a ve finále, jako zvykl, vznikl ten Black Goo, že jo, takže... Což je právě opak. No jasně, no. Jako, <laughs> původní scénáře. Jo, jako je to otázka, no, protože, co já si pamatuju, úplně ze začátku, po prvních čtyřech filmech, všichni, jako, mysleli, že vetřelci jsou prostě... Prostě zvířata, že jo. Víceméně, jakože... <laughs> Teď teda potom to bylo takový to, že je teda stvořili inženýři, to bylo po Prometeovi, a pak vyšel Covenant a změnilo se to, že je udělal teda David, že jo? Jako, a... kdyby, toho, kdyby, to bylo, včera, jak jsem byl na tom na premiéře. To jsem se celou dobu držel za hlavu, jako u toho filmu. Jo <laughs> no, jo, Prometeu se úplně nepovedl. Ale David je fajn, jako... No to jako jo, to jo. No, Taky bych nutně nepotřeboval, aby to byl jako tatíček vetřelců, ale jinak jako postava byl zábavný. Jako měl loubku, no. Mě to se musí nechat. Jo, jo. Akorát bylo zvláštní, jak jsem narodil ten malý vetřelec a oni tam na sebe koukali a prostě mm, uh, že to nejo. ani nebyl ten, že jo. Prostě, já mám rád chestbarstra. <laughs> jako, jako mě, mě vadí, když začínají skipovat ty různé formy těch vetřelců prostě. Ale za mě je to prostě poddruh, no. Jako je to jenom taková ta dočasná věc, že se to vylíhne a plazí se to chvíli, než tomu narostou prostě pořádně nožičky a tak, no ale... Ach. Se s rukama. Covenant to lore aliena, jo no. Covenant, ale ono... Jako, a ty bys si třeba chtěl, aby Disney udělal to, co udělali u Star Wars, kdy vlastně odstříhli celý ty legendy, řekli tohle všechno, teď není kanon, my si to vybudujeme celý nějak znovu, bude to víc souviset a a tak, nebo by si chtěl, aby to zůstalo, jak to je? Ale to spíš, aby jako tam napojili nějaký ty komiksy no, co vyšly v minulosti. Jo, no, aby si nechali ty dobré části teda ideálně. A, no, a, no. A, a jasně no. Jako, to by bylo ideální, ale oni většinou to berou dost z jedné vody jako na čisto no? nebo u těch Star Wars to tak udělali rozhodně nebo to ideálně udělat tak, aby prostě jako potvrdil, jako kdo nebo co stvořil to Xenomorfa, že jo? Mm. Ale co se mi líbilo, jo, ve starých komiksech máš třeba Aliena, Bull Aliena, že jo? A různý takový ty jiný druhy, co nějakým způsobem jako prostě připomíná ty zvířata. A v tom novém komiksu je taky v tom, v těch vizích, co měl ten voják, že jo, s tím facehagrem, tak jsou vidět ty různý zase druhy těch vetřelců a vlastně i on tam potom bojuje, že jo, s takovým tím hádám tu pretoriánskou jako gardou, nebo jak se jim to říkalo, tyjo, tím, prostě s tím velkým vetřelcem, co má velkou hlavu, že tam s ním bojuje ve skafandru na té lodi. Jo, teď si nejsem ale oni mu říkali alfa, nebo já teď nevím, ty A oni mu říkali alfa, ale mně to no. připadá jako ten standardní... Je no. Ono <laughs> on jako zajímavé, jako že třeba pretoriány máš FAVPčku, jakože v těch hrách. Hmm. Oni nejsou i... Ještě jak se má ve Fireteamu jsou taky, ne? Jo, tam jich je dost, jako. No jasně, pojď. Ha. A Fire Team Prey je docela furt, jak, jakože Team se počítá jako docela velký kanon momentálně, protože to vyšlo relativně nedávno, že jo, takže... Zase na druhou stranu musím říct, že se mi víc líbí Fireteam než školní Marines, jako, a to je z několika důvodů. No, povídej. Tam máš lepší lore a máš tam víc zbraní. Je pravda, že ten lore je docela fajn, akorát mě úplně nesedí tenhle typ hry k vetřelci jako prostě potvoře, protože tam mizí ten horor a máš z toho tu akční řežbu, že jo? A je to no, takový je jako... Filmu, no. no jasně, až na to, že tady ve čtyřech jako vybiješ těch vetřelců 50 tisíc a pak nepůsobí jako nějaká velká hrozba, že jo? To je pravda, no. Ale jinak je to docela fajn hra, ten Fireteam, Jako okay. za mě ten masterpiece Alien her je Isolation. <laughs> jo, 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 Ale jo, no, jinak ten, ten Fire Team se dá. A AVP hry byly teda taky hodně, hodně dobrý, jako to zase. Ale co se týče AVP, tak jsem ještě neměl tu čest si zahrát první čko. Jako, zahrál jsem si půlku kampaně za Predatora, ale ten zbytek jsem nedal, protože jsem tam furt bloudil. Já jsem asi nikdy nehrál kampaň, my jsme to jenom na, já jsem to hrál jenom na LAN party, když mi bylo Lekulé. 16 nebo kolik, tak jsme to hráli furt, ale já jsem to nikdy neměl ani jako, nebo takhle, já jsem to měl, ale vždycky jenom prostě na LAN party, no. <laughs> Dokonalý já organismus. Já jsem zase si zahrál 2010 a teď jsem odehrál na první průchod druhý, druhý, druhý AVPčko a jako a hodně to zapůsobilo. Já jsem se nedávno říkal, že zkusím dohrát a jako ne možná úplně všechny, ale že si dám tak chronologicky ty alien hry, a tak jsem začal od nějakých úplně. Těch prvních. hrál <laughs> jsem nějakou na původního Boye a to bylo tak strašný zážitek, jo. prostě. Tam fakt jenom chodíš, vůbec netušíš, co se děje. Najednou tam všude začnou pobíhat ve třelci, a do toho ti to tam jenom říká, najdi nějakou krabici, tak najdeš tu krabici, úplně. O, je zamčená, najdi nějaký klíč, a typé, fakt, já nemám žádný zbraně, co mám tady dělat, prostě a je to celý takový dost zmatený kor na počítači, no, když člověk pořádně neví, jak se to ovládá, celý se to, celý se to prostě laguje, je to, fakt špa, je, to, je, to, fakt nic moc zážitek, no. A jsem zvědavý, ty na Playstation 1 jsem kdysi hrál, tam vyšly nějaký takový jako příběhovky, které byly docela normální, co si pamatuju, je teda otázka, jaký budou dneska, protože tehdy ten gameplay u stříleček nebyl moc vymyšlený ještě na ten DualShock, který neměl vždycky a joysticky, že jo, protože na Playstation 1 bylo hodně dualshocků úplně bez joysticku, takže muselo všechno být použitelný jenom na šipkách. Jo no to, to třeba takový dům byl napřed no, akorát jako tam si nepotřeboval joystick, že jo. No jasně no. jo, predátora Hunting Grounds, to jsem nehrál, myslím. Já jsem taky nehrál, ale jako chtěl bych si to zahrát. Hm je tam právě, že i lore ohledně Majora Dače, no. Co dělal po prvním filmu a jak dopadl. Zajímavý. Jsem na to slyšel nějak strašně moc nadávat, ale ve finále ty hodnocení jsou vlastně vždycky docela dobrý. <laughs> tak já už nevím. A já se zase forpletu s nějakou <coughs> jinou hrou, tak nevím. Finančně to propadlo a to tak v tom, je ten, v tom je ta věc. OK. Uh, takže počkat, jo, jsme se nedostali k těm seriálům, uh, čili, jo, to je ten film, ten jsme probrali a pak teda jsou dva seriály, jedna je Noah Hawley, jí točí, nebo je showrunner, jo. což, uh, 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 ten má za sebou Fargo, což je hodně dobrý a Lady Legion, což byl takový X-Men spin-off divno seriál, tak to trochu. Já jsem asi udělal pár dílů, tyho, zrovna toho Legion. <laughs> ono to bylo dobrý, ale takový zvláštní. Já jsem taky nedokoukal ani... Myslím, že v první sérii jsem viděl a jak na tu druhou jsem potom zapomněl. Ale já si vždycky pletu, Kerry je že jo. Ten, tenhle ten od noha má být v té relativně blízké budoucnosti a má být víc na zemi. A to. Nevím, no, to je, myslím, všechno, co tam víme, plus minus. Ale já jsem viděl i nějaký koncept arty, jako měla by hovorovat nějaká loď vesmírná, podle všeho, jako na Zem. A, takže na ní budou asi vetřelci, nebo. No, asi vajíčka by tam měly být. No, jasně. Takže to bude zajímavý už jenom z toho důvodu. Jako vetřelci na zemi? Hmm. No, nebylo to by l... to poprvý, že jo? <laughs> ne, ne, nebylo by to poprvý, pravda. Akorát teda, pokud to bude v blízké budoucnosti, tak by potom bylo takový celkem... I když já nevím, no, tam byla ta teorie, že jo, ve čtyřce, když oni se vlastně vrací na tu zemi, tam se i nějak mluví o tom, že země je hrozná díra. A po čtyřce byly nějaký komiksy, kde byla ta země vlastně zamořená, že jo? A oni Ale... tam bojovali... Co já vím, tyho, tak čtyřka má taky jakože prodlouženou verzi, a tu jsem zrovna neviděl, ale viděl jsem tu závěrečnou scénu, jako kdy, kdy už přistáli na té zemi a Paříž nevypadala zrovna jakože moc k světu. Jo, no. Hmm. Takže to je, tam je otázka, jakým způsobem to chtějí jako takhle vést, ale uh, jako bude zajímavý vidět zemi zase jednou ve Vetřelci. Ale vlastně to už bude zrovna v té době, jako kdyby, víš co, ovládat ti korporáti, no, z Utany. No jasně, no. Ale otázka, asi... jak to jakože napojí na, na Promete a zbytek filmů, no, ty. Já si právě říkám, jestli to bude jako po Prometeovi nebo před ním, no. tady je nějaký konceptár. Jo, to vypadá jako ta loď, počkat, tam to můžu ukázat. Tak. To vypadá jako trosky... jo, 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 a to je ono. Hmm. A to je ten koncept art, no. To je samozřejmě Vejlenty, logo. Pak tam byl Až. ještě jeden art, kdy se nějaký. Nějaký člověk z těch speciálních týmů jako spouští laně dolů do jakýho patra. A pak jo, tam předtím tak byly vajíčka. O, a, to je tak špatná kvalita, že to ani nechcete vidět. Čekat, najdu nějaký... No, jasně, AVP Galaxy, jo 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 jo. Jo, potom to taky čerpám, ty jo. I think the first thing that comes to mind when I think a of the bože, PS4 Xbox One era. Stay za nějaký video samozřejmě, to je přesně to, co člověk chce. Ha, ah, takže tady jsou vajíčka, lidi s kvérama, s baterkama, jo, a... jo, ja, ja, to je ona tady je týpek, co se asi spouštěl, ale teď už spíš padá To se mě mysli, no <laughs> jasně, no právě, že ten rok přesně nevíme, píšou blízká budoucnost a to by asi znamenalo no on Prometheus byl taky jako blízká budoucnost, ne? tak tohle bude asi nějak potom No blízká budoucnost to by mohlo být ještě tohleto století, no. Jo, no tam je taková ta zajímavá zajímavá věc kolem cestování v těch kryokomorách, prostě, že ty když ti někam pošlou, tak než se tam dostaneš, tak už vlastně může být jako, já nevím, jak to říct, může být ta situace třeba nějakým způsobem na zemi úplně vyřešená, nebo víš že oni poslali vlastně, dobře poslali, teda Vejlen chtěl tam že získat ten nekonečný život nebo vyléčit se a takhle. Ale co se týká třeba těch vetřelců, že jo, když poslali jako replayovou s tím, že snad získají to vetřelčí vajíčko, tak mezi tím jako už mohli zkusit 200 milionů jiných způsobů, jak ho získat, že než ona tady dva roky pocestuje někam tam a zpátky, že jo. mě ještě přivádí k jedné otázce, jak mohla společnost v prvním filmu vědět, jako, že najdou nějaký život, tím mimozemský. To je dobrá otázka. Jo, no, to měl asi vysvětlit ten třetí Prometheus, tak nějak. No, ono právě, že potom tom Kaverantu vyšel nějaký oficiální fanfilm, který je jakože na oficiálním kanálu a tam právě, že týpek z Vejlen Tutany je přiletěl na tu planetu, kde byl David, no, a on tam narazil na všechny ty jeho pokusy a na jedno vajíčko. Hm. Takže si se to dá brát jako kánon. Asi jo, no. Jako tam je divný, že pořád nemáme teda ten inženýra v dereliktu, co má všude vejce a někde s tím havaruje, že jo? To je taková ta věc, co nám prostě chybí v té skladačce. No, co já jsem slyšel, tak měl být právě v tom třetím a finálním filmu, no, té trilogie. Hmm. Ale. No. Jestli, jestli se toho někdy dočkáme, kdo ví. No, no, ono je potom zajímavé, že s tím, od toho se hodně odpíchli, nebo od Covenanta a Prometa, že jo, se docela dost ty Fire and Stone komiksy, který teda je taky otázka, na kolik je Disney bude brát, nebo nebude brát jako relevantní pro to, co chtějí tvořit dál prostě. A tam se hodně pracovalo s tím černým slizem, no Black Goo prostě a s inženýrama, že jo, a byli tam teda do toho potom i predátoři v tom AVPčkovým... To se and Stone. tam byla krásná reference na druhý film, tyjo. Jestli si pamatuješ, pokud jsi to četl pořádně. Já jsem to nečetl pořádně, co si budem povídat, já jsem to čet tak jako hodně zrychleně. Ono právě, že jako když došlo uh, zase na tu hordu ne, těch vetřovců, tak uh, víš co, uh, určitá skupina lidí z toho jsou, tak oni unikli na záchranným člunu a oni právě, že se uh, na, uh, na tom LV223 zrovna. Oh nemilé. Hmm? Zrovna tam, ty jo. Hmm, každopádně, to máme teda jednu show, to bude teda na zemi, a pak máme tu, kterou produkuje Ridley Scott. Vodní a... třeba nevím, ty jo. Du, du, du. Farfetch. A jakože tady o té vlastně nevíme nic, kromě toho, že by měla možná ještě pořád teda nějak vzniknout. Ale je to prostě... Jo no, nějaký report, který vydal Giant freaking robot, tak tam říká, že dokonce by měl Rid Ridley tady režírovat nějaký jeden díl minimálně, nebo pár dílů. Jo, já si teď říkám, jestli ten seriál nebo jakože třetí díl pro méta třeba. Je to otázka. To by jako možná bylo lepší, si myslím. Ano, je teda taky možný, že to nikdy ani nevznikne, že To jsou takový ty no. Věci, jak vždycky Hollywoodem se šíří nějaký drby, protože někdo se s někým sešel a takový. Ale. Jo, no. Já jsem slyšel taky, že chtějí teda proskoumat docela dost nějakou tu, právě ty korporáty, že jo, a to, že vlastně jenom ty chudí lidi lítají z té země na ty mezihvězdné cesty, což je koncept, který taky byl třeba i v té knižce, v tom probuzení, že jo, kdy tam. Tom se to docela řešilo, že vlastně Ripleva chtěla takhle jako jednou odejít nějakou tu cestu, koupit seři nějaký dárky a prostě mít prostě vyděláno, že jo, protože na tom byla finančně blbě a a víc lidí to tam nějak jako řeší. Jako nejsem si jistý, jak moc nutně potřebuji vědět o ekonomickém tady systému na... <laughs> ve no, Vetřelci. Nikdo si myslím. <laughs> A jako upřímně ono to zní jako, že to mohlo být zajímavý z hlediska těch motivací postav a aby si jako věděl, kdo vlastně do toho vesmíru lítá a jaký jsou ty běžné motivace těch lidí a, a, tak, to nezní jako úplně špatně, akorát jako znáš ten současný Hollywood, že tam se člověk vždycky tak jako bojí úplně, co s tím, co s tím chcete jako dělat, bude to celý zase jako tady Taková ta velká message od těch nejbohatších lidí, jak je všechno strašně <laughs> nerovnoprávný současné době. No, jako mě, mě se zdá, jako, že v dnešní době už se nehledí na kvalitu, ale spíše na kvantitu, no. A na příběh se úplně zapomíná. Jako to se děje hodně často. No, a... To je i vidět s tím, že teď najednou mají ty vetřelčí věci se ví tři na jednou, že jo? V té době. Čeho už se já bojím, ty jo? Zrovna vetřelce, ty jo? Hmm. Jako tam zase potom Prometeovi a spíš kovenantovi. teda už to není, ne, už člověk nemá takový, já nevím jak to říct, prostě teď už jako vzniklo tolik špatných věcí s vetřelcem, že je to jako, no jo no, ještě tak bude další. Žádný očekání velký, že jo. Jo no. Ale jako mě ty komiksy docela potěšili, ty Marvelácký, teda ty nový. Teda samozřejmě ten, ten první je prostě výrazně lepší než ty další. Ty si, já, já ti, můžu, můžu ti vyspelerovat ten třetí trochu, protože ona v něm, Můžeš, jako. ona v něm vznikne ta královna. Můžeš flotý vyříct, že ho o rok musí jít, aby pracoval na klipech, píše Picon.cz Takže tam jsou ty tam jsou ty taková bednička s těma komárama. Jsi viděl, jak tam měli? Je, to jsem viděl, no. No, tak ona potom prostě jedna ta ženská, jsi, si viděl, jak najednou tam vtrhli nějaký povstalci, nebo povstalci, nějaký přeživší a zachránili vlastně ten androidí jako super tým, že ho odvedli někam do hajzlu, ne? To se stane v druhém čísle, mám pocit. Jo, jo, jo. No, no, no. A jednu z nich právě kousne tenhle ten komár, který ho tam našli, a z ní se pak stane ta vetřelčí tjo, královna nová, jakoby, ta lidsky vypadající prostě. Zajímavý. Jo, no. Mně to přijde hrozně divný, protože těch komárů je tam hrozná hromada, to jako takhle... No a teď jsem jako, kdyby, kdyby ti všichni komáři jako že unikli, no. Právě, no. <laughs> tak... Ah, Protože já nemám nic proti těm speciálním nějakým formám toho vetřelce, ale jako zase nevíme nic o tom, kde se ty komáři vzali samozřejmě, že jo, to je další věc. A je jsou to prostě takový ty, takový ty divný věci, jako teď tady hlens něco mutuje a tady se je prostě takovýhle vetřelec, makaj vetřelec, milion různých jako druhů, který ve finále jsou skoro stejný. Nebo já nevím, třeba ty albíni prostě z toho, jak je to jmena, protomorf nebo co? No, no, no <laughs> No, to je, nejsem prostě největší fanda do takových těch druhů, co jsou o ničem, že jo. Já mám rád, když je to vetřelec prostě vlastně z bejka, co má rohy, nebo vetřelec z dinosaura, co je úplně obrovský a chodí po dvou, vypadá jak T-Rex nebo něco, to je cool. Ale tyhle ty jako jsou stejný, ale jsou bílí a nemají na zádech úplně taky ty komíny nebo něco takového, tak to je... Ne, No zase na tom samotném začátku toho komiksu, jakože v tom prvním čísle, tak jako oni tam psali, že, že na té planetě jako dělali různé experimenty a plus to zahrnovalo i ty xenomorfy, no. Jo, no. Takže... Dopadlo to jako vždycky. Asi křížili, no. Asi křížili, no. Ve no. se s komárem. Tak je, je, to možný, ne? Jo, no. Jako, já jsem si vždycky říkal, když jsem viděl nějaký zombie film, že úplně nejděsivější by byl zombí komár, co ti tím kousnutím může změnit na zombie, že jo? Já to si říkal v tom videu novým, no. <laughs> že je pravda, že zombí vetřelec, jako, <laughs> nebo zombí facehugger, který tě prostě kousne, teda zombie komár facehugger, který tě jako jenom takhle štípne a z tebe se stane tohle. To je docela blbý, no. Já si to ani, víš co, ned já nedokážu představit. <laughs> to prostě nejde. Já. A jako jsem zvědavý, co s ní budou dělat dál, no, protože já ani nevím, kdy má vycházet teda nějaký další číslo, nebo jak to bude prostě fungovat s tímhle, s tím druhým ranem. No, otázka, tyjo, jestli po tomhle tom ranu jako jí, jí, i jako v těch dalších příbězích, no. To je otázka. To ano, Jako časově se jim evidentně nehodí do toho nového seriálu a asi hmm. ani do toho filmu jim úplně nezapadá? Se nezdá, že by to mělo být nějak moc jako návazný? No tak ten komik se odhrává už v jiném století, že jo, než, než první filmy je s vetřelcem, že jo, až na tu čtyrku. No jasně, to je nějak, nějak tak jako období, no po čtyrce ještě, ne, nebo? Jo, čtyrka je někdy... Je 23. století už. Hmm. Plus, minus. ten komiks je kdy? To já si Ale tu, zhruba 2210 počte. nebo 15. Jakože no. rok. No, tak to jo. Zajímavý. Hmm? <laughs> to je hrozný, jak ta replayováte asi vždycky na 70 let někde ztratí nebo umře a oni klonujou nebo něco takového. Tak <laughs> se může objevovat do nekonečna v těch komiksech. Prostě. jako ta ženská. <laughs> jo, no. Ještě když do toho započítáš tu i tu knihu, že se probudila ještě jednou mezi tím. Který... No? A nejlepší je, jako, že si to ani nepamatoval, že se probudila. <laughs> jo, no. To je, je takový blbý na těch příbězích mezi něčím, který, jako že víš, že se to nebude prostě žádným způsobem propisovat do toho filmu, protože film už existuje a viděl z ho tak je to je to takový tak jak to asi skončí, no tak ripleová, přežije. Hm, nebude si nic pamatovat z nějakého důvodu, jako jsem zvědavý, jakým způsobem k tomu dojdou, ok, ale jinak je to jako dobře napsaný akorát prostě, že víš, jak to skončí, je trochu iritující no tak já jsem třeba zase rád, jako, že se bere isolation jako kanon, když už ne knížky a takhle já bych chtěl něco s Amandou Úplně nejvíc nějaký film nebo seriál. To jo. Amanda byla skvělá. A já doufám, že budou pracovat s těma traumatama z těch vetřelců nějakým smysluplným způsobem i v těch filmech a seriálech, protože ono to vzniklo tak trochu odnikud, že jo? Ve dvojice má Plejová z Lísny a z toho prostě vzniknul zase strašný lore potom už v těch komiksech a všude jinde, že jo? Kdy já si, já se do nemůžu najít, ale si fakt pamatuju, že byl nějaký komiks, ve kterém ty vetřelci prostě lákali jakoby ty lidi na sebe prostě, že způsobovalo nějakou obří fascinaci prostě sami sebou. Ale nebylo to v tom prvním omnibusu náhodou. Já mám pocit, že to tam je, no. Ale já jsem línej to přečíst celý znovu. No, a jak to, to jako vedlo tak... k tomu, že ti vetřelci ovládli planetu. Jo, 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 jo. Zrovna tato část se mi líbí, jako, že prostě nakonec jim patřila země. No jasně, no. To je... Jako hrozně zajímavý koncept, protože oni mají ty velké hlavy, takže vy si říkáš jako, na no, co jim je tak velká hlava, když jsou to takový stroje na zabíjení, ale jako na nějakou lehkou takovou telepatii nebo něco takového. Nebo na nějak nebo oni navíc, jak třeba jsou geneticky tjo, vytvořený, že nebo jak mutujou na základě nějakého toho druhu, ze kterého vzejdou, tak jako, že by třeba tam měli nějakou továrnu na feromony prostě, aby to mohlo, přitahovalo jako ten druh, ze kterého vznikly, nebo něco takového, to by mohlo být zajímavý. je, víš co, aby vábili svou oběť. Hmm. Právě no, něco takového. Jako, mě dohromady jedno, jak to někdo vymyslí, ale a mě nevadí, když kolem vetřelců je jako to tajemství, ono je to na jednu stranu fajn, když člověk může tak nějak spekulovat, ale zároveň, jo no, když už když člověk dostává ten další obsah, tak je fajn, když k tomu dostane prostě nějaký odpovědi a ne jenom tunu otázek, který nikdy nechtěl, jako v případě <laughs> Prometea s Dostaneme jenom pár otázek a tunu nových těch. Je... Víš co? No právě, tu nových otázek. Jenom pár odpovědí a spoustu dalších otázek. Jo, to, to mi hlava nebere prostě. To ne, no. Ani nechápu toho. To je doteď taková velká otázka v tom pro Méteovi. Byl ten relief té královny nebo vetřelce prostě, tam v té místnosti s těma jakoby vejcema, co nebyly vejce, ale tak z nich černý sliz. A je to teda takový znamení, že ty vetřelci vlastně existovali už předtím, že V nějaký jako mnohem víc vetřelčí formě, ale jak přesně, nebo <laughs> to je... No ono se právě že jako říkalo, že to je jako, obraz prvního dýkna, no, jako, který dával život. A za kterou jako, přišli uh, inženýři, ne? Hmm. Ale pak otázka, odkud se vzal ten dýkn? No jasně, no. Vede to prostě takhle do nekonečna s tou hmm. evolucí. Odkud to... A, a zároveň ten Deacon, protože to, co je na konci, jako ten vetřelec, co má tu zaostalou pusu, tak to je taky Deacon, že jo? Nebo se mu tak říká? No ono se mu jakože takhle říká, i když jako to vlastně není Deacon, no. Jo, v pořádku. A jako ve vetřelcích ty názvy vždycky byly takový zvláštní, to je jakože derelik, tu se říká derelik, a přitom to je prostě jenom troska, nebo jako to slovo znamená doslova troska, tak ti potom... No derelik nebo juggernaut, že jo? No. Jako jo, no ale je to prostě s těma názvama takový těžký. Je v tom gulášno prostě. Uh. Pěstný. Jo no, jako a co se týká AVPčka, tak tam, by se, tam určitě taky jako dostaneme nějaký filmy časem, to je jasný. A Chtěl, jakože, jak bys to pojmul, protože mně třeba přišlo, že ty lidi jsou, jako proč je tam nemít v pořádku, ale jako mi to v současnosti, to je podle mě úplně zcestný. <laughs> no, jako ono by se to dalo propojit, aby tví, jako v tom byla logika. By jsme jedno videjko, že jo, asi, asi dva ruky starý. Ale jako teď by se to spíš mělo brát jako alternativní realitu, no. Hm kde je prostě kanon Predátor a AVP a zatímco vetřelec si jde svou vlastní cestou. Jo, no, tak mi to tak dává největší no. smysl. Jako Predátor má vetřelce díky dvojce v tom kanonu docela pevně jako zapuštěnýho, no. Tam... no, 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 no právě. Ale aby jako v tom vetřelčím vesmíru byli predátoři, tak o těch by se asi mělo vědět třeba už jako ve druhém, třetím dílu a tak, že jo. Takže tam zase to moc smysl nedává, no. Leda, že by Disney, no, něco udělal s tím. Hmm. No zase dneska ty multiverza frčej, takže no. proč nemít vetřel, co predátoří multivers, jako tady nevidím žádný problém s tím. Tohle jsem slyšel jakože spekulaci, že se pracuje na nový hře, která je jako, že kanon s tím večeročím víš co, univerzem a prej má být i Predátor jako v té hře. Hmm. Tak uvidíme, no, jestli to bude pravda nebo ne. To je zajímavý. I jako to propojení těch kanonů, já nevím, no. Nebyl bych z toho úplně nadšený, jako aby oficiálně vetřelci a predátoři byli všechny ty příběhy, jeden vesmír prostě, pak by to bylo už fakt takový jako zvláštní. Musel by to udělat tak, aby v tom byl smysl, no. Jako... Já fakt nevím, jak dáš smysl tomu třetímu filmu a čtvrtýmu filmu. Ale tak tam prostě žádný predátor nebyl, hádám, no, jako čirou na... Nebo proč by tam byl, že jo, jako... Takže... Asi, Nebo tam dáš nějakou válku prostě mezi těma predátorama a Inženýrama třeba nebo něco, která proběhla mezi třeba druhým a třetím, třetím a čtvrtým filmem, to je, já nevím jestli to v té době žili pořádně ještě inženýři, který působí docela vyhlazeně, ale zároveň nevíme, no. že jsou vyhlazený. Ono se dokonce říká, že v tom kabinantu ta planeta nebyla jakože přímo domovská planeta inženýrů, no. Mm. No jako ve Fire and Stone rozhodně byli, že jo, dál prostě. Takže... no. no, no. Hm, tam byl i ten, no tam probíhaly ty mutace prostě ve velkým, tyjo. <laughs> jo, no tam jsou úplně nový druhy těch živočichů a takhle, A to jsem nechápal. Jo, no. Jako ve Fire Stone, toho bylo fakt hodně, akorát to teda všechno bylo napojený spíš na ten Black Goon, no. A byli tam, myslím, plavací vetřelci? Byli v tom, nebo ty byly? Ale to Tla, si nebohatuju, jo. Ty možná byly v, v, nějakém tom datadisku, asi. No. Já jsem bohužel hrál jenom tu hlavní kampaň, no. No jo, no. A, ale jako... Já jsem plně proto udělat vetřelce z koní, vetřelce ze všeho, prostě jen do toho. Ale ten černý slis mě prostě tolik nebavil. No ale hádám, že to je tím vizuálem. Ono prostě, když něco děláte nejčár Geiger, tak jako je to prostě jinde vizuálně, než to, co dávali potom dohromady ty lidi. Ale třeba v těch komiksech se to podle mě fakt jako docela podařilo. No, jako ty komiksy a hry, ty prostě mají úspěch, ale jakože filmy, to je úplný opak. <laughs> jako, jo no, Ono je to samozřejmě jako ty filmy stojí víc, takže do toho víc kecá studio a teď už je to Erko, což je samo o sobě takový jako problém z hlediska těch tržeb a tak dál. Ale jo, jako třeba čekat. Teď když máte toho Alfu, tyjo, tak jako ten vypadá prostě cool. Jo, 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 jo tyjo. Zase Ech. na, druhou stranu je jako, že... Škoda, že ty filmy půjdou hned na ty streamovací stanice, no. Jo, je to škoda na jednu stranu, mm. ale já mám pocit, že to, co jde na ty streamovací služby, je právě mnohem víc jako kreativně svobodný, než to, co jde potom do kina, že jo? No tak aspoň nějaká výhoda v tom. se zepsu, to už jsme měli nepočkat, ten byl z krávy, nepočkat. <laughs> Ono, to jsem četl, tak v tom třetím AVP, který nakonec nevznikl, tak měl být vetřelec Zelva, jo? Uh. Zajímavý vetřelec Zelva. Kde se to mělo odehrát někde v Africe, no, ale jakože v blízké budoucnosti. Tady je jaký čtyřohej vetřelec, tady je ta královna, tak jako ve stínu, že jo? Hey, jedná tam na Instagram v těch chvílech, když tak tady ten scan je určitě v tom. jo, jo. Ale to se mi, mně se prostě líbí, když se s tím jako nějak hrajou, experimentují. A tady mi fakt prostě přijde, že trefili ten styl, že to fakt vypadá tak jako hrozně divně, ale jakože v tom vidíš nějaký to předchozí zvíře, ze kterého to vzniklo, ale zároveň prostě. Je to prostě vetřelec. Jo, no, je to prostě vetřelec, ale z něčeho jiného. Hmm? Jako to máš podle mě hlavně potom strašně moc věcí, co s tím můžeš dělat, jako můžeš nechat interagovat ty uh, různý druhy těch vetřelců nějakým způsobem mezi sebou a prostě je to otázka, jak moc budou jako přátelský spolu nebo jestli spolu budou nějakým způsobem bojovat nebo víš co no zase jako když je víc královen tak potom vzniká konflikt no, mezi nimi bývá to tak no, no. Nějaký ten komiks, kde vytvořili tu super bojovou co to bylo? To bylo jak, jakože královnu, co neklade vejce, co měla být jenom nějak bojová. A její nějaký ten divný vedlejší efekt byl, že nesnáší úplně všechny ostatní vetřelce a královny a začal to tam vybíjet všechno. To bylo no, jako teoreticky spíš král, teda, mám pocit. No, otázka, jako jestli, jestli je ten král kánon, no. Jako je to nějaký šitý komiks, <laughs> tady? No, ty King, tyjo. Ona asi no. dává smysl nejvíc, aby tam byla jako ta garda, že jo? Jenom. No, no, no. Což jsou právě, že preturiáni, no, ta garda. No jasně. A to byl, jakože ono tohle to byl zase nějaký ten experiment. Je, no. Jakože prostě vědec zmutoval královnu na velkou bojovou mašinu, že jo? A prostě ten mechanismus nakladení vajec tam přecháží, jako by v tu chvíli, že jo? Jo, jo. A samozřejmě je to vetřelec, takže typický děj, 90% vetřelčích komiksů, vytvoříme nějakého nového hokul cool vetřelce, to nám vybouchne do ksichtu a on nás všechny zabije, jo. <laughs> no to mi stačilo tyho třeba v kolonii Almerins, jako vybuchující vetřelec. <laughs> v těch stokách. Vybuchující vetřelec je jako taková slepá ulička evoluce trochu, no. <laughs> no. Yes. Tam je hrozně divný, že vlastně, aby vzniknul vetřelec, tak ty teda musíš vlastně zabít jako jednoho člověka minimálně. Jakože s tím facehagrem, že jo? A já si vždycky říkám, kde se jich tam vzalo tak moc prostě. A no, ty jo, kde vzali třeba lidi nebo zvířata. No jasně no. Hmm. Leda, že by tam byl prdal jen, že jo. Hmm. Ale tak stejně ten dobře může klást ty vejce přímo. Ne ale a několik Pořád... no právě. No jasně no. Ale jako stejně potřebuje nějakou tu živou věc, do které je může prostě naklást. Jako já chápu, že vetřelec je dost dobrý v tom, že může vlastně hibernovat bez jídla, bez vzduchu, bez všeho někde. Px let, je mu to jedno a těch pár vetřelců tam může jenom obíhat okolí a prostě schraňovat zvířata, nosit je někam a tam z nich dělat vetřelce že jako asi to tak nějak jako může fungovat ale prostě vždycky je mi to vždycky si říkám že tady je nějaká mechanika kterou by to chtělo přidat asi jak se může vytvořit vetřelec jako jen tak ano aby byl ještě lepší než ty předchozí verze <laughs> ano potřebujeme no. buffnout vetřelce Predátor je moc přesílený No, to se jim třeba moc nepovedlo v tom predátor Evoluce, no. No, to ne, no, tak úplně. Tím velkým Predátorem. Velký Predátor a Predátoří zbroj byli. A. <laughs> to byl jeden asi ze tří konců, jakože... No. Že jeden z těch konců tak třeba tam měly být... Tu komoru, kde měla být asi Newt nebo Ripleyová, teď nevím. Mám pocit, že Ripleyová, ale možná no. Newt, já nevím. Takže... Já taky sami nevěděl, jako co má být na konci. Ne, no. Chtěl tam dát prostě něco mega cool a nakonec no. zvolili tu nejtrapnější možnost, co byla nejspíš, ale teda nevím, no, nejsem. <laughs> ale spíš si říkám, tyjo, že je škoda, že potom se Arnie už jako v žádném predátořím filmu neobjevil. No. Hmm. Jako evoluce byl strašný odpad. No. Mě překvapuje, že to dělal ten Shin Black, šo? No. No. To je prostě. Já nevím, jsem od něj fakt čekal, že to bude prostě tak nějak aspoň normální film, celkem? Jako, to je nebo já nevím, to je určitě největší odpad všech predátořích filmů, té evoluce, ne? Podle všech. To jsou hlasy. vím, no. že predátoři jsou tak trochu kontroverzní, ale jako já, já mám rád. Mě ale mně se líbily. líbili. Mě... No. Mně se líbili jako. On by na to klidně mohl navázat i jakože další film, ale třeba by se, víš co musel odhrát ve, ve starém Japonsku. Je třeba ta katana, hmm. že jo, takový odkaz na to. Jo, no, jako mě by vůbec nevadilo se podívat na predátoří jako ty planety nebo ty tréninkové planety nějak znovu. Jako, kdyby si někdo, ty měli koule, tak udělej nějaký film jenom o těch predátorech, co bude vyprávěný celý vizuálně, nebudeš jim vůbec rozumět a budeš mít nějaký třeba jenom krátký prostě sekce z těch jejich jako životů, jak to tam funguje. Já nevím, jestli jsi viděl třeba Primal, a to je jaký kreslený seriál, kde taky vlastně se vůbec nemluví. Takže jako nějakým takovýmhle způsobem by se dalo udělat něco s predátorama. A... a... víš co, tam rozebrat jejich kulturu, ty jejich klany a tuto, víš co? No jasně, no. Ale muselo by si to vzít někdo na starost, kdo se v tom vyzná, No právě. No. A jako v tom, v tom, dnešním Hollywoodu bych se toho bál, jo. Jako, taky bych se toho docela bál, no. Ale, uvidíme, no. Jako, mně přijde, že zrovna u predátorů s tou, s tou Prey, no s tou kořistí, tam vytvořili jako mustr, který prostě můžeš šťavit do nekonečna. A mm. jako, pro, prostě, já jsem plně proto, ať to šťaví, jako. Můžou navštívit další dobu, jako. <laughs> no právě. Třeba druhou světovou můžou navštívit. viking. Jo no, vikingy druhou světovou. Akorát teda, že tohle je poprvé, co Predátor přišel na zemi, tak nemůžou jít nikam dál do historie. To je jediný, čeho se musí jako vyvarovat. Což je teda no? možná trochu škoda, protože... No to vikingové padají, ne? Tady máš ty... No, zase na druhou stranu, jestli se stále považuje pro Predátora Kánu AVPčko, jako. Že, kdyby se považoval AVP jako Kánon. Tyjo, tak uh, oni už tady byli před dvouma pěti tisíci lety třeba. Víš, co? To... A, no jasně. Myslíš pyramidu toho jako, jakože postavili a jo, jo. Hmm. Já nevím, to je hrozně stupidní hláška, že to je poprvé, kdy predátoři navštívili. Já, já nevím, proč bys to vůbec řekl, prostě to si sám zavíráš si cestu k milionu různých dalších věcí. A jo, no, mážeš tu nějakých jako různých kanonu. Je to takový debilní prostě. To je prostě chyba, jako tohle to říct. Mm. Jo, no. A on to byl možná nějaký... viděl. Dark Age jsem viděl. A to, to bylo nějaký... pěkný. To je nějaký YouTube short film, nebo? To je fan film, který se odehrává ve středověku. Oh. To jsem neviděl, ale zní to zajímavě. Rytíř versus Predátor, ty. To Predátor versus Dinosauři, to chci. Normálně Jurský park, Predátor prostě. Je Jak jsem doulovit ty Velociraptory a T-Rexe, to by bylo mega dobrý. Měli by co dělat. Jako mně přijde trochu otravný, že Hollywood všude cpe ty lidský postavy mermomocí. Protože, já neříkám, že třeba AVPčko, jakože tam nesmí být lidi, jako ať tam jsou v pořádku. Ale když máš, já nevím prostě, když máš třeba ty Transformers, tak jako prostě nás hoďte na tu planetu těch robotů a vysílejte se na nějaký otravní lidi, jako, jako zajímají reálně, Zase že? první AVPčko byl dobrý, ale jako mě, mě srala ta mládež v tom druhém AVPčku. To druhým je tragédie, to je tam nejenom, že tam není nic vidět, všechny postavy jsou úplně nejvíc otravný na světě. Zase na druhou stranu, jako pár věcí, které jsou na tom filmu dobrý, je Wolf. A ta scénka, kdy uh, Národní garda dostává na prdel. Jo, jo. To se mi líbilo, jako. A jen je prostě fajn. No. <laughs> jo. A track, no. Jo, jo, jo. Ta porodnice je dobrá, jo. Ale mě, mě to jednou jí vidět, díky. <laughs> jako, dobře, no, chápu, to je taková. Je to prostě přehnaný, ale já nevím, no. To mám, mám, respekt prostě, taky jako body za koule tady za tu scénu si ten film zaslouží tak trochu. To na to. Z doby vikingů už byl na podobné téma film Vikingové 2 z roku 2008, svetřel jsem z vesmíru, nic moc filmu, ale koukatelný. Vikingové 2, to je pokračování toho filmu s Antonio Banderasem, kde není Antonio Banderas. Je to ono, No to si úplně vzpomínám. Oni to, ono to s ním nemá nic společného, ale vznikl nějak film vikingové. A byl takový, jako trochu divný, ale docela OK. Ale vytvořili se kolem něj takový zase, jako, tak, ne jako kult, ale prostě hodně lidí ho mělo rádo docela potom na těch DVDčkách a tak prostě. A tak potom vzniknul druhý díl, Aha. který s ním nemá vůbec nic společného. <laughs> ale prostě říkali si, točíme něco, co je trošku podobný, jak bychom to mohli prodat, je to docela. Ka oh, pojmenujeme to stejně jako tamhle ten film. Jo, to bývá zvykem dneska u jako každého druhého filmu. No, dneska je to prostě multivers, takže ani no. to nemusí mít nic společného, je to v pohodě. To jo, mě štve, že u nás skoro nepr nepřekládají ty knihy, nebo jako ty nové knihy se nepřekládají skoro vůbec, jako jak Vetřelec, tak Predátor v tomhle mají docela pešek a ten Fire, Fire and Stone jako by mohli přeložit. no. Jo, a oni snad o tom přemýšleli, mám pocit, u krve, ale nakonec to nějak, nevím, nakonec nějak nedopadlo, protože jak to začal kupovat ten Disney, ty Foxy, že? tak to vycházelo po Dark Horse comics, mám pocit, ano, ještě. No a tam už bylo jasný, že se to utne, protože prostě Disney vlastní Marvel, že jo? takže dají pochopitelně ve třelce i Predátora a všechno ostatní k Marvelu, že jo? kde teda, To je strašný, že Marvel má takový lopaty na tu kresbu, oni, tam u Star Wars je tam jedna kontroverze za druhou, prostě, že oni normálně je berou fanarty a obkreslují berou prostě ty herce z těch filmů a prostě obkreslují a vypadá to často fakt jako hrozně. To si určitě viděl, když si čet... <laughs> tu první sérii, že tam Ježi. jsou občas ty lidský postavy fakt jako divně vypadající. Zase ten Bishop vypadal docela dobře jako v tom komiksu. Jo, jo, jo. Ano, záleží na tom, kdo to dělá a jako no. některý panely se povedou a některý ne, že jo. Akorát oni prostě, to je jak s těma efektama v Marvel filmech, že jo, že jako na ně tlačí, ať to je všechno co nejrychleji hotový a takhle. Tak to samý je u těch komiksů, no, oni prostě najímají ty artisty, jako, jo. na běžícím pásu, prostě dělej, nakresli mi dva komiksy dokonce konci týdne, nebo máš vyhazov z mrdé, čeká to na to místo 50 tisíc lidí, nemyslíš, že z s tobou bude někdo sát, že jo. no, hláška, ti to rychle platí i, i víš, co u těch filmů, no. Mm. <laughs> Ta uspěchanost je, jako, je hodně vidětnost. Jako na to Marvel je vidět teďka no, úplně nejvíc. No prostě ty digitální efekty ty stojí za starou hmm. belu. A jako zase, já v, u toho vetřelce, i u toho, i u toho Predatora na jednu stranu, je, vyšla, vyšla ta Prej, že? a od té doby se jako asi určitě nějak v zákulisí pracuje na další, protože to byl hit, ale jako není tam vidět, že by nějak šíleně tlačili na to, aby to bylo hotový prostě co nejdřív ten další film, že jo? Což je za mě dobře, jo. Což je dobře. Jo no, za mě taky. A mi je fajn, že já myslím ve třeci Predator, jakože tam je spousta nějakých zkušených kvalitních prostě filmařů, scenáristů, co na tom podle mě jako dělat chtějí, že jo? Protože jsou to taky ty vesmíry dětství těch lidí, co teď točí filmy, že jo? Mně by bylo ideální, kdyby si to vzal na starost nějaký fanboy, který jako zná lore. To by bylo super, no. no. Máš štěstí Warhammer, že jo, kdy Kavil prostě mm, mm, mm. se tam nadspal prostě do Amazonu, p. OK, já si to budu produkovat. <laughs> prostě... jako, když to znám jenom od slyšení, ten Warhammer, tak jako podívám se na to a možná si něco i zahraju, protože jako to vypadá docela zajímavě. Jo, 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 to bude jako nevím, je to, je to Amazon, ale Kevil je člověk, co fakt hraje jako tu deskovku, který ty věci prostě má evidentně v, jako v malíku celkem ten lore kolem toho. Takže to, no to jsem hodně zvědavý, to se podle mě podaří docela dost, no. Já bych se nebál toho, že ten Warhammer bude velký hit, jako. Je to dost možný, protože Kavila teďka všichni úplně milujou, že jo? O to víc, že ho vyhodili z Netflixu kvůli tomu, že měl furt připomínky k tomu, že to není jako kniha a všichni úplně je to moc málo jako kniha, je to hrozná s**ka ten seriál, tak logicky, když se potom dozvědí, že to, co jim na tom seriálu připadá nejlepší, tak ten člověk byl vyhozený za to, že se to snažil udělat víc jako knihu, čili lepší, Logi, já, no. Prostě jako v tom mýmu, on je šéf nerdů, je to slova. <laughs> jo, no. O. Uh, jako mně přijde, že ty lidi jsou dost idealisti, že to možná to jako nedopadne třeba až tak moc, ale rozhodně ten, ten Kavil jako jsem rád, že na tom dělá a jo no jako doufám, že se to podaří. Ale určitě jo, ty jo, on je talent, hlavně má znalosti. Hmm. Myslím, že ten, ne, on už na tom asi dělat jako úplně nechce no, ale já mám pocit, že ten Blomkem Blom působil aspoň z těch scénářů, jako, že je opravdu znalej a fanda do toho vetřelce a že jako má dobrý nápady, který tam chce prostě implementovat a tak, že no Já jsem právě, že rozebíral všechno, co on o tom jako řekl a upřímně vypadalo to velice nadějně. Ten jeho film. Akorát jako no. mě štětilo, že oni to nezrealizovali. Jako by se to mohlo ještě vrátit, teoreticky, ale... No, jako už moc času nemají, že jo? No, to ne, no. to tou Sigurny to asi jako... Sigurny i Michael Beam, jako víš, co jim táhne už na věk. No právě. <laughs> Kolik jí vůbec je to Sigurny přes 80? 73 jenom, ok, to ještě je. <laughs> no, jako zase na druhou stranu jako zvládla Avatara dvojku, takže si myslím, jako, že by zvládla i Pátý o vetřelce v uvozovkách. Jo, no, to by určitě mohla zvládnout. A může ji jako omladit dneska, vlastně to ani nemusí hrát, může to mluvit, že jo, jenom třeba, nebo. Ach. Já nevím. A nebo by ho jako mohli prostě nechat, ať si natočí něco jiného, že jo. Já chápu, že tady to už měl třeba tak nějak připravený, ale to neznamená, že by prostě nemohl vymyslet něco jiného, že se to toho vetřelce jako takovýho, tak hej. Ale je to škoda, no. Je to velká škoda. Jo, no, akorát teda uh, já myslím, že on na to nemá teďkon moc uh, myšlenky, protože já jsem ho viděl před rokem toho Blomkempa. Jo. No jasně, na Future Gateu. Aha. A, a říkal jako, že dělá na tom Distriktu 10 a tom Grand Turismu, no. Že jako... A že District 10, že se ženou, dávají dohromady ten scénář, že to fakt chtějí tentokrát jako doklepnout. District 10, přestože teda už je to trochu mým, že, od toho roku 2009, kdy vyšel ten první, a tam na konci tam fonu P, za tři roky, nebo za jak dlouho, a všichni od té doby jsou P, tak kde seš? Je za, je za tři roky, no, jako. <laughs> jo, no. O nějakých 15 let později, už možná. Zvrátil. Já se třeba nejde, jako, že, že ztratil chuť jako natočit to páté vetřelce, protože jako, když ho furt od, víš, co, odmítali, odmítali, tak potom člověk jako ztratí tu chuť do toho jít. Jo, no. Hm. On si teď dělá asi své prostě, ale spokojený, že jo. Ono taky mu ty poslední filmy moc nevyšly, že jo. Měl to Elysium, to bylo celé přijatý, ale pak ten Čapí nic moc a ten Démonik a tam měl hrozně zajímavou technologii na to natáčení, protože on vlastně přišel na to, jak udělat takový, že tě snímá hodně kamer prostě ze všech úhlů a máš takový jako, že zachytíš celou tu postavu jo. V, ve váku jakoby, takže kolem ní můžeš dodělat ty digitální kulisy a máš tam prostě tu postavu a můžeš hejbat tou kamerou vlastně jak chceš kolem ní a tak dál, už jenom jako virtuálně potom, což je jako strašně zajímavý. Tam se má, jakože dobrý nápad. A na... VP reboot od něj? Mm. Mm. Proč to ne? To? Líbit, tě, no, VP by zasloužilo reboot. I když tam je to zase jedno, protože ta dvojka se odehra je tak bezvýznamná, jakoby. Zase má ten otevřený konec, ale. A, eh, jo, no. no. Otevřený konce jsou strašná věc, prostě. To bych normálně zakázal. A dokonce, to, a dokonce to vypadá, že hra AVP z roku 2010 je asi kánon, protože jako ten Karel Bishop tam zmínil právě, že Charles se Bishopa. No, takže. Hodně lidi berou skoro všechno jako kanon, Jako, no. a i, když, i když půlka těch věcí z nějakého díla je jako potvrzeně mimo, tak stejně budou brát aspoň ty zbytky jako kánon. Mm. <laughs> to prostě... Dobře, možná, že ten příběh se vlastně nikdy nestal, ale to neznamená, že tenhle specifický druh vetřelce a tahle postava nikdy neexistovaly. Ne, tak jo. jo. To už je, ale potom... Káno, nevše, co se mi líbí. No, právě. <laughs> Já no, chtěl by to... Chtěl by to, víš co uzavřít tu triologii Prometeus, no. Že by se jako... ukázalo, že, že David není tvůrce, ale že už tady byl ten vetřelec, no. Jo, jako, a já, mně nepřijde, že by z toho zase, že by nutně musel být tvůrce, že jo, tam prostě to může být, mně by se líbilo na jednu stranu, kdyby ta zpráva byla jako, že vetřelec existuje prostě a vždycky, v podstatě je to, co je v tom komiksu, že že jako vždycky ho najde nějaká ta uh, rasa a prostě oni nějakým způsobem vlastně porazí ve finále, i když v případě těch inženýrů, kteří už byli mega vyspělí, to bylo to, že jí porazí jako tak, že oni z něj stvoří ten mutagen a ve finále na něj všichni zmutujou, nebo něco takového, ale že prostě je to taková ta velká vesmírná nemoc, která prostě vyhubí každou inteligentní rasu, co ji najde nakonec nějakým způsobem, jako. A že vlastně ta jeho finální forma, nebo ta původní forma, se vždycky zase vynoří, prostě, skrz, ať už je to jako skrz nějakého androida, co najde a bude tam jako na tom experimentovat, nebo prostě jenom skrz přirozený mutace. Protože tam je i vidět, že když máš ty vetřelce, co ti vylezly, prostě tam z těch lidí, jako ty ježišmar, jak se to jmenuje? Ty to víš. Ty protomorfy, nebo jak se to jmenuje? Escavenantu, nebo ten původní druh? Escavenantu, ty albíni. E, neomorf. Jo, neomorf. No, ty máš ty neomorfy, <laughs> no, e, tak prostě taky tam je podle mě vidět, že se to jakoby asi třeba může potom jako vyvinout do normálního vetřelce, že během třeba dvou generací, nebo já nevím. Jako, teoreticky. No prostě je tam ta de, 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 DNA, no. Jejich. No jasně. Protože to je... Včera jsem četl divný článek na Wikipedii, teď ho využiju. Asi deset různých tvorů na Zemi se, do, se evolvovalo do kraba prostě postupně. Takže vždycky, když se krab vyvine v něco jiného, tak se to zase vrátí zpátky. že existuje taková teorie, že krab je dokonalý organismus. Tak úplně něco podobného jako s vetřelcem, že prostě je jedno, co z něj uděláš, on se vždycky vrátí, protože to je ta finální forma té evoluce. Všechno se vyvíjí do vetřelce, vetřelec se vyvíjí vždycky zpátky sám do sebe prostě. Jo. Yeah. Třeba můj moderátor Daniel tak, tak přišel s myšlenkou, že prostě v tom třetím filmu Prometeus tak by David dorazil na na 426 a tam by našel právě ten derelikt a v něm by zjistil, že on prostě není ten tvůrce, protože by tam narazil na toho na toho inženýra s tou s tou dírou, víš co v rudě, a ještě i na, na ty vajíčka. Jasný, no. To by bylo jako, yeah. že fajn. To by dávalo smysl, no. Jako... Jo, já bych chtěl, jako moje, moje optimální verze by byla, že vetřelci prostě nějak existovali, inženýři našli, ale že vetřelec je prostě tak, jak, tak jak je, no. To by bylo ideální, no. To by bylo ideální. Nebo je v tom skafandru David. O oh, můj bože, to je úplně <laughs> David se změnil na inženýra, se přestavil prostě jenom a potom se udělal ten jejich skafandr. Tamhle odpovím na jednu otázku. Midnight Doom nebudu hrát, bohužel. Mighty Doom. Je mighty, Mighty, Mighty Doom, jo. Je mobilní hra. <coughs> jo, jsem viděl, že bude vycházet. Ano, hmm? už to vyšlo? Prej jo. A ne to... Já jsem hrál takovou podobnou hru, jak se jmenoval. Archero. Bylo to docela OK. Na ty mobily jako. Já jsem nehrál ani Alien Blackout, takže... Asi tak. To jsem hrál, to je zase Five Nights at Freddy's. No právě. <laughs> na <Nostrumu. laughs> jo no. Ne, ne, jsou horší hry no. na telefony. Já to vyšlo. Ale... Jako co si budem zase, není to úplně, není to úplně nejlepší nějak jako. A hlavně je to trochu moc nadlouho. Já ty hry na mobilu většinou tak jako, když se jdu vysrat, tak si dám jedno kolo a ten blackout je na to trochu dlouhý. Nebo je pro lidi, co prostě mají velký zácpy nebo něco, já nevím. já se spíš zahraju hry na PC, ale to bych musel mít lepší PC, no. No jo, no. Bohužel. Je to hodně inspirovaný Archerem, ale můžeš střílet za chůze. Jo, jo. Ne, no mně právě nepřišlo ani, že to vypadá špatně, ale jsem si to chtěl i zahrát, aspoň jako vyzkoušet, protože jsem hrál právě to Archero a to mě docela bavilo. To jsem si říkal, že jako něco podobného si klidně znovu jako zahraju, že to je jako nic proti tomu. No jo, bez mezere. Kingdom Rush je mi to jasný. A je hmm. pravda, že Kingdom Rush je reálně asi nejlepší hra na telefon, co existuje, jako. Takže Nebudu soudit. Kromě emulátorů, protože emulátory jsou prostě hmm. reální hry, ne mobilní věci. No, hm. no nic, tyjo. Já jsem ještě měl pocit, že... A -a -a. Mě úplně vytáčí, tyjo, že nevím, Kdy vyjde ten další komiks, jestli vůbec někdy vyjde nějaký další komiks, upřímně. Teda ono jako určitě vyjde, ale ta... Já bych rád viděl, co bude s tou královnou. A navíc ten příběh s těma androidama jako už skončil, že jo? Takže to znamená, že teď bude Aha. začínat něco... Nebo Takže je, i... ta kapitula celá. No jasně, to je podobně je. jako, jako ten první run, že jo? Máš jako dva příběhy tak ten s těma androidama se taky dostal jakoby na takový přirozený konec. A já vůbec netuším, co ten člověk plánuje s tím dál. Mi přijde, že to možná chce nějak jako i propojit, protože oni se vždycky se jako někdo zachrání, že jo. Tak mi přijde, že chce udělat takový jako Avengers, že se ty lidi všichni nějak jako sejdou a spojí v nějakém jednom příběhu ve finále prostě. Já si myslím, že to udělají jako s tím druhým příběhem, že se to bude odhrát úplně někde jinde s novýma postavama. No jasně, jasně. Já myslel úplný, úplný finále jako jo, těch jo. všech jeho komiksů někdy v budoucnosti, pokud k tomu dojde. Je, je, protože v tom druhém příběhu máš ženskou, která je imuní vůči Fejzagrovi, Ještě k tomu. Jo, jo, kvůli tomu, že je smrtelně nemocná, no. no. To bylo trošku zvláštní. No, to, to bylo docela divný jako, no, já jsem to taky kritizoval, protože tam hlavně ještě předtím máš vysvětlený, jak jo, vetřelci ti nezoutočí na syntetiky třeba, že jo, protože prostě do nich nemůžu naklást vajíčka, ale jakmile syntetik něco udělá vetřelcovi, tak, tak na ní zautočí, jo, no. A ona je tam prostě někam tlačí, úplně zahazuje ty facehugry a je to tak jako, tak teď jí prostě zabíte, ne? Proč byste jí ne to? Jak, jako, já nic nemám proti tomu, že facehugger si řekne o pepečkej, ty pe, umíráš, proč bych do tebe něco klad, bude to slabý, jako, ale, že by ani nezaškrtil jen tak jako, nebo. To bych spíše bral br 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 propojit ve třelce Predátora a Terminátora, ty vole. <laughs> Terminátor, ježišmarja, to je ten starý komiks. Jo, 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 ten... to... s 8. jsem dělal video Trashman nedávno. Já jsem že zahrnul do toho jejího celého příběhu, no, ten komiks. Jako, já bych do toho Terminátory netahal. <laughs> jako, neříkám nic proti jednomu nějakému šílenému filmu nebo komiksu nebo něco v pořádku, ale nějakou, i když ono potom z toho bude celá série, že jo, zase, pokud to bude mít úspěch a bude to dobrý, tak toho bude víc pochopitelně, no, takže... No. To jako jo, no. Tak jaký crossover ještě, kromě Terminátora? Ale měli jsme tu crossover třeba s Batmanem. Jo, jo, jo. Ke, ke kterému jsem udělal celý rozbor, no. Jako s Batmanem Robocop. Hm? Ten Blade Runner, jako to by mohlo být Ono tam upřímně není nic až tak ikonického jako na to. Tam je, tam je jenom ta teorie, že on Ridley to bral jako stejný svět, když točil ten film Blade Runner a Vetřelec, a on tam využil potom tu samou, jako ten samý trikový efekt na to přistávání té lodi. Tam je to sama jako, prostě ten samý počítač v tom nějakým autě, jako by ve světě Blade Runneru a v té lodi ve Vetřelci. Takže je taková jako teorie, že to je vlastně všechno jeden svět, že vetřelec je jako po Blade Runnerovi prostě. Zase by to nedávalo smysl s tím prométem, že jo? Ne, no, s tím to potom no. už nedává vůbec smysl. Právě. A tak to je, to je normální, že jo? Dáme tu nějaký zajímavý crossover k DC, no jo, tak teď mi nic ne, já nenapadá, nějaký. Ježišmar, Comics to... Justice League a Predator, jen to ne. O tom jsem já slyšel. Bych, slyšel no. to, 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 je, to, to je špatný. jako Já bych tam možná fakt hodil radši nějakýho prostě Jasona nebo Freddyho nebo něco takového. Nějakého hororového prostě týpka z té tý doby, jako ze filmů, co vznikly v té době. No. To jako si ned nedokážu představit, jo. A když máš Gis na X, kde je ve vesmíru? To je takový Freddy, víš co, tak on, on je v těch snech, no. No, ve si hibernou někde a Freddy tam pět. Co to je? Co mi to tady spí? No, a teď otázka, jestli by jako je zvládl nebo ne, no. No, právě, ale to je ten film, že? No. <laughs> ne, On je dokonce i mě. teorie, ty vole, že ten avatar je kánon. Zvetřel jsem, ty vole. <laughs> protože ty lidi propojují kanony úplně všeho prostě, by... Je pravda, že v Avataru jako jo, jsou tam ty velké korporace, že jo? a tam ty mechy vypadají trochu podobně, což je šokující. Když ty, jako Cameronovi designy prostě, tak... Akorát se přiznám, že, že, že toho druhého Avatara jsem ještě neviděl, no. Času dost, ten film nikam nezmizí. Já se jako... na toho nového Johna Vicka, no. Jo, ano, to si taky zajdu. Ale musím říct, Vetřelec versus Navi, to by mohlo být docela zajímavý. No, jakože navy Seals, nebo? Ne, jako Navi z uh, Avatara. Jo, takhle, já. A... No, ty vole. Myšlenka je to zajímavá. Jako jsou velký. A jak by vypadal vetřelec z těch návy potom, no? To by bylo úplně... Radši na Titaniku. To, to, Vetřelec versus Rose? To je crossover. <laughs> to by bylo zajímavý, no. To by bylo rychlý. Avatar 3 v Director's verzi 9 hodin. Oh, jsem no. ho slyšel, no. Ah, na to se nepodívám reálně. Zase tak moc mě to nebude bavit. Jako... <laughs> tady ten druhý avatar... I, I v tom druhém avataru bych možná našel tak pět minut, co bych vystříhal, aspoň si ne, aspoň deset. Tady devět hodin. Vetřelce <clears throat> versus Warhammer. Je Warhammer má svoje vetřelce. To je prostě... Doktor Strange versus Alien. <laughs> Vetřelec versus Evokové, no. To nechceš asi. Rozhodně nechceš, aby to dělali ty lidi, co dělali Star Wars. No, <laughs> <ty>. <laughs> uh, Vetřelec se chytí, prostě velká kláda mu najde do hlavy a zabije ho, to nezní dobře úplně. <laughs> Divná tu stala. Jo, no. Ale nějak je to teď reálně všechno Disneyho, tak jako vzhledem k tomu, že už máš, myslím, Miss Marvel versus Alien minimálně. Jako komiks. Nebo Captain jo. Marvel. Zatím jsem si nevšiml, ty, že by byl Marvel versus komiks. Totiž Marvel versus Alien. Ale nedělal bych se, jako kdyby na to došlo. Počkat, komik crossover. Když vycházely takový ty speciální covery, k těm komiksům. No tak koukám, že Black Panther, Spider-Man, Black Cat, Black Widow, Kapitán Amerika, Daredevil. Tak jako vážně, to všechno existuje, to není možný, koukejte se na to. To je prostě... To je neuvěřitelný. Jako... Jako, kdyby udělali třeba i kreslený seriál, jako byl Votiv a měli tam nějaký jako... Jo, tady Venom versus Vetřelec, hm? Wolverine. Jo, to je ten cover, no. <laughs> tak jako prej fakt existuje, to vypadá. Nebo jsem viděl coveru, jak Predator drží hlavu Ironmana, no. Ah. i z <laughs> tak to je dobrý. Predátor by měl asi vyhrát. I když reálně Iron Man má asi le <kly> lepší technologie než Predátor už těho, v těch finálních verzích, jako. No tak to jsem tak zjišťoval, zjiš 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 tak jako jeden z jeho obliků pochází přímo z, z, z toho Asgardu, ne? Jako, no on udělal, no on potom měl v jednom komiksu všechny obleky úplně no. uh, z Uru prostě udělal. Ale on on zase přijde, to je vždycky, jaký ten dočasný power up, aby porazil něco, co je hrozně mocný a pak to prostě už nemá, že On měl magický oblek, on měl prostě všechno měl. No. Takže... A jako na to, na to, bych byl tak... jako jeden seriál, co by byl úplně mimo všechno, bylo by to jenom jako takový projekt pro fandy prostě, nějaký erkový hrdinský blbosti, ve kterých se zabije vetřelce, nebo predátoři nebo cokoliv prostě. A proč ne? Hlavně ať to netahají do žádného kanonu, to by mě, už to, to by mě fakt nebavilo. Jako s tou dělat kanon s Marvelem, no ty krásko, to byl konec už. Jo no. Prostě Guardiani přiletí najednou na planetu s vetřelcem a úplně... Oh! Je vajíčko, hele. <laughs> jo no. Tam jako ten tón prostě se k tomu strašně ultimátně nehodí. Mm. Právě. Tak jak, ty Star Wars nebo cokoliv, no. Ale jak říkám, kdyby to někdo pojal jako dobře a udělal z toho jenom třeba nějaký seriál, ve kterém by prostě to, to bylo, to Něco jako... Já nevím, co. Asi to jako to. if, ne? Víš co? Jo, no. Já se možná i občas divím, že Disney nechce víc jako experimentovat s, s, těma jako divnejma, třeba ne úplně low budget, ale levnějšíma nějakýma kreslenýma věcma. Je tam jsi přijde, jako, že, se bojí toho RK, jo, ještě. No, jo, no. A i když zase ten, ten třetí Deadpool bude rkový, no. Jako, ono těch superhrdinů to asi dává smysl. To jsou přece jenom hlavně pro děti. Mm. versus dýzlová rodina, ohnou. Což je někdy na Je to na Jako, já jsem si myslel, že je to uh, o, ničem. Jakože, že se bojí zbytečně. Ale pak jsem čet nějaký článek, jak si reálně nějak rodiče v Americe prostě stěžují ve velkým, že by měl ten Daredevil z Netflixu být na Disney Plus. Protože prostě Disney Plus je pro ně kanál, nebo streamovací služba, kterou můžou jako dát neomezeně těm svým dětem a prostě jim dát ovladač a nechat, ať u toho sedí a nemůžu si tam pustit nic jako závadného, takže by prostě nechtěli, aby tam přibylo cokoliv, kde je něco závadného. Tak proč prostě do té sekce nedají třeba heslo, že jo? Jako, proč seš rodíc, když jsi takhle blbej, no? To je prostě no. taková ta otázka, kterou taky... Ale mi hlava nebere tohle. Jo, no, jako ty dětský mody prostě existují. Jako, a tam je ten problém, že děti většinou jsou lepší s těma technologiemi, tak to heslo nějakým způsobem časem asi odhalej, že jo? A... a, tak si to, když se budou bát, tak to umí se vypnout, ne? Nebo já nevím, jako. Nebo... No, nebo budou v takovém šoku, jako že to nevypnou. A... Já jsem rád, že v Evropě to tak neřeší. Aspoň nemusíme platit zvlášť hulu, že jo? Máme Disney Plus. No, ty krátko, no. ještě to tak. Hulu a FX, ne? A nebo jak se to jmenuje, ten, ten druhý kanál. Jo, jo, ony má ještě nějaký sport nějak, ale to, to u nás snad není vůbec zase. No. A to mě, to mě nezajímá, že jo? <laughs> Já jsem tady tlustý vyžranec, co se nedíváš na žádný sporty. <laughs> Jo, jo. No, jako, to já, v kolika ty jsi viděl, ale já jsem ho viděl asi v šesti, no. Ale asi taky tak. Buď, buď v pěti, nebo v šesti, v televizi, no. Nebo, no. Já si ještě Měl. pamatuju, ty jo, ty starý znělky těch, e, reklama takhle, jako. Jo, starý no, reklamy. Ještě. No. Zlatá doba. <laughs> Pravda. No? Nejlepší Predátor film, jako za mě asi furt jednička. Tak, tak. Ale ta Prey je docela blíz, nebo jako, no, to je taky dobrá. To je asi za mě. Já to mám asi radši než dvojku postupně. Hmm. Zase, I já mám, když, já mám no, spíš radši Predátory než Prey, no. Ty Predátoři? Jo, no, ty mají hodně do sebe. Jako nejenom, že ti to dá hodně toho lóru, protože si na těch planetě mají tam ty psy a tohle, což je prostě cool, ale i jsou tam ty, jako vidíš ty predátory na tom nižším ránku, což je trochu cool, hmm? že nemáš non jenom ty úplně nejvíc prostě namástrovaný, že jo, co někam přijdou a jsou schopni ti vybít komando až dvě. No máš tam dva různý, víš co, klany a různý zabijáky, jakoby, víš to, z celý planety. Máš tam Jakuzu, máš tam triády tuto, tamto, ještě i vojáky speciální tam máš. Což je zajímavý. Jo no, jo no. Jo, no, Predátoři. Asi mám radši Predátoři než dvojku. A já nevím, ty, ty Predátoři a dvojka a Prey. Asi mám furt radši Prey něco. A paní jsou asi Predátoři. Ale je to tak těsně. Asi kdybych se jinak vyspal, tak mám radši něco jiného, nevím. tak těžko si mi o tom přemýšlí, tak do detailu. Jinak, když si chystáš si zahrát Alien Isolation na PC. Já jsem to hrál už a většinou hry po druhý moc nehraju, toho, takže... Jako, myslím, mimo VR, jako. Ne, já jsem to hrál normálně, já jsem to v tom vr jsem jenom testoval ten mod. Ale, já nevím, protože mi teď vyjde Zelda. Jo. to ta jako, tady, za chvíli dohraju toho Johna Vika a nevím, co budu dělat potom teda, ale to isolation bych asi nestihl, protože ta Zelda vychází asi za 9 dní a já zase tak moc jako nestreamuju a nehraju. Kdyby si měl dní. čas, tak bych ti doporučil si to zahrát na Nightmare, protože je to lahůdka, jako. Já, já, nevím, no, no já jsem, jsem špatný, ale takže <laughs> bych to nikdy nedohrál. Já mám štěstí, že to znám na ty. jo. Ale jako je pravda, že Isolation je hra, kterou bych si ještě jednou někdy zahrát chtěl. Ano, bo si můžeš zahrát někdy to, víš co, to eh, AVPčku do 2010. Jo, no, to bych si taky mohl dát. Je to rychlejší. Zahra... Já si zahraju nějakou tu Alien hru na Gameboye tady. <laughs> to mi vyjde tak akorát. Snad bude, tyho, je, snad bude druhý Isolation, snad, jo snad. To by bylo jako hodně fajn. Zatím se o tom jenom spekuluje. A já to nechápu, to byl mega hit, ne? Jako, on to byl mega hit, ale ono to vyšlo rok po Colonial Marines, takže jako lidi byli spálený potom. No. Takže tím pádem si to kupovali, víš co, postupně až ve slevách a takhle, no. No. Což je škoda. To je jako, je to docela škoda, no. Protože jako, když se na to podíváš, tak ty vole, ta hra v klidu strčí do kapsy jak pro a tak i Covenant, jako. To určitě, no. My příběhově a postavami. Právě. A jako, to ti tak hezky dá tu atmosféru toho prvního filmu, to je prostě no? dokonalost. To mi je zajímavý, že ten, že k tomu udělali ten marketing skrz ten Twitter, jakože tam je nějak ten Mike Tanaka, nějaký ten ilustrátor, tam můžeš najít ten jeho pokoj, že jo? Ale na reálném Twitteru jsou prostě ty, ty, jeho tweety, kde jsou nějaké jeho kresbičky a jedna i toho vetřelce a pak je tam kód k jeho skřínce, že jo? Jo. <laughs> jako fakt je, to to topová hra. Je jedna z těch nejlepších, co jsem kdy hrál. Taky si myslím. Prostě Spikulaci. lore, ty postavy, to je prostě... A takhle nějak by, jako by měl vypadat další film s Vetřelcem. Jo no, já si právě říkám, jako u toho Predátora se mi fakt líbí, že oni to pojali, tak jakože šli zpátky k těm základům, akorát to hodili do nějaký jiný doby, hmm. která byla zajímavá. A u toho Vetřelce mně přijde, že od jedničky, dobře dvojka, byla ten jako akční styl a to je taky hodně v pohodě, ale že od té doby tak trochu tápou, co s tím jako chtějí dělat, vždycky ty režiséři, že prostě vrátit se úplně jenom do těch základů, udělat takový ten basic horror, to vždycky funguje vlastně nejlíp jako s tím vetřelcem, nebo aspoň pro mě to funguje nejlíp. Jo, jo. vážně se spekuluje o tom, že by letos měl být Alien Isolation 2. Ale on se spekuluje, že se dělají dvě nové hry mimo, mimo ten Decent, nebo jak se to jmenuje. Jo, to mi připomíná, máme ten trailer. <kohem> Jeden Počkat. je právě, že ten, ten jakože crossover, jak jsem jako zmiňoval, a druhý je ten isolation. No, tak a uvidíme. Dark Descent, je to to? Islands, tady, tady. Může to nějak jako zvětšit? První trailer no? jsem viděl, ty jo. jsi viděl trailer na Dark Descent? Když vyšel před rokem, nebo kdy to bylo, ty ten první jo. trailer? Jo tohle je něco nového, tak... Tak se podíváme, jako co nám ukážou. Novýho. To se nedá dát větší? O. Okay. Expand video. Otago. No. Dark Descent is a squad Jo, to je ten XCOM. Já jsem lezil v na příběh týry. Jo, taky, no. to je taky no. Nějak real-time strategie. Počkat, to nebude ta hovka? Hm? Já nevím, ty jo, je... no, v tom bordel. Whether you're using mouse and keyboard or a controller, we want you to be dar, Hele, to bych se ale zahrál docela. On prostě že jaký to bude. Konečně výsledku. Jaká mám rád styl hry? A mám další hru do seznamu. <laughs> hezký, hezký hlavso. <laughs> Aspoň, že tam mají ty pulzní pušky, jo. Aspoň, že tak. Jako ten gear vypadá dobře. Jo, to bude, tohle je skvělý, když hraješ na streamech. Můžeš prostě pojmenovávat vždycky ty mariňáky podle lidí v chatu. A potom potom mi můžeš nadávat, víš co? Když jsi z metru netrefí toho vetře, si úplně, jupaj... co ty tady, proč jsi to tak podělal? <laughs> jo, ty jsi to úplně podívej se na to. <laughs> jo, jo, jo. OK. Warrior, Preda, uh, alien. Oh, 20. 20. červen. 20. červen, to zvědá. Jo, tam byla i 4 nebo? Jo, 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 tam i mluvili o tom, jak to mají optimalizovaný pro ovladač, nebo co, takže... Jo, tak to si možná zahruju jako jestli je to i na P4. I když já preferuju spíš PC, no, protože nejsem konzulista. Jako tady na ty hry je to lepší, no, když můžeš kliknout přesně na to místo, kam mají ty lidi lít. Ale hrál jsem, jak se jmenuje, Mario vs. Uh, Rabbids, nebo nějak tak se to jmenuje, to jsem hrál na Nintendo Switch, protože to nikde jinde ani není, teda. A bylo docela v pohodě s tím ovladačem, no. To je taky takovýhle styl hry, teda proto o tom mluvím. Gratuluju yeah. k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.